zeptal, Taky jo. když bych vás vybídl, ať zvedne ruku ten, kdo ví, co to je La Manche. Jo. Skoro všichni. Tak, dobrý. Takže La Manche je průliv mezi Anglií a Francií. A o jeho překonání se každým rokem pokouší několik lidí. A my se vám pokusíme zahrát takovou scénku o zápis do Guinnessovy rekordů, kdy se vlastně pokusí přeplavat La Manche nejmladší člověk vůbec. Kdo to dokázal? Malý týpek kdysi žil, k ničemu se nehodil. Ukázal však svoji píli, překonat rekord se dal, mladší nežli on nebyli, kdo kanál La Manche přeplaval. Ve Francii do vln skočil, rozhodnout dostát svůj cíl, sotva však holeň smočil, zlý žralok se vynořil. Kousl a kous ho do krku, to tak trochu zamrzí. Naštěstí doktor na kajaku hlavu zpět mu nasadí. Pak připluli v lavoru piráti z Labradoru. Trenky chtěli mu ukrásti, z děla po něm stříleli, on však nenechal se zmásti, prdl si a zmizeli. Potom přišla bouře velká, vlny do něj liskaly, že ho trénovala mamka, ovšem vědět nemohli. Neviděl cíl na radaru, tak podlehl náhle zmaru. Ve chvíli nestřežené začal ho topit v hlubině. Doktor měl pádlo natažené a vytáhl ho zas k hladině. Tak přes úskalí, moře, větru, v Anglii se doplavil a pan Guinness řekl dobře, do jeho knihy zapsán byl. Takže děkujeme i Sdružení Jestřábů za scénku a nyní